Žena ze Žďárska nechala dva své psy ubytovat v psím hotelu v Jihlavě. Jenže pak si je nevyzvedla a nechala je tam na pospas osudu. Už jsou to 4 roky, co se k nim nehlásí. Jednoho ze psů majitelka hotelu dala do péče známým, ale druhý tam dál zůstává. Ona se bojí. Ona se bojí. Celá se třese, když vidí cizího člověka. Fenka čivavy Gigi jakoby stále čekala na svou paničku, jenže ta ji spolu s dalším pejskem v jihlavském psím hotelu nechala už před dlouhými 4 lety. Od té doby se k ním nehlásí. O druhého pejska se starají známí majitelky hotelu. Gigi ale zůstává v hotelu dál. Přišla paní, dala mi 2 čivavy do hotelu a už si je nevyzvedla a vlastně je mám tady 4 roky. Čivavy jsem si tam ubytovala, to ano, dokonce jsem si je po týdnu ubytování ani nevyzvedla. Přitom 4 roky péče o obě zvířata přišly majitelku hotelu na pořádný balík. Majitelka čivavy dluží za její ubytování už 400 000 korun. Sama má okolo svého domu ve Světnově na Žďársku velké množství dalších psů. 2 čivavy dala nejspíš do jihlavského psího hotelu už s tím, že si pro ně nepřijde. Navíc při přijetí prý nebyly v dobrém stavu. Bojí se, prudkej pohyb, nad ní počůrá se. Ona, když mě potom uháněla po telefonu, to mi vlastně říkala, že ty čivavy už je zpátky vzít nemůžu, takže buď ať si je nechá, nebo ať je někomu prodá. Majitelce psího hotelu už dochází trpělivost a nevylučuje, že vše už teď požene k soudu. David Pik, Televize Nova.